¡Pasar! ¡A Taitor Nasire! Včas jsme všechno nakoupili, ten se pronese. Proč bych někdo říci nedá a nákupy odpádá, když pak dárky nakoupí, ti vůbec nezvládá. Black Friday! Náš výprodej na Alze roztáčíme, náš výprodej. Na Alze už je Black Friday! Vyber si každý, neváhej! Jarní výprodej Alze, jarní výprodej Alze. Vánoce, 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 Vánoce. Na Alza.cz.